Když jsem já šel kolem panské zahrady, zavoňal mě rozmarínek zelený. Hore háj, teď jdu, postavu ten půmilu, frajárečku moju. Zavrál jsem se. Zahradníčka oplíkal, jestli by mě rozmarínek nepodal. Hore háj, teď jdu, postavu ten půmilu, frajárečku moju. Máme tady další ze série letních otevřených sklepů. Tentokrát jsme v Šardicích, na šardických sklepech do Kořán. A já už tady mám vedle sebe předsedu Mendelova vinařského spolku, pana Zdenka Buštíka. Dobrý den. Na zdraví. Co jste dneska připravili v rámci otevřených sklepů? Dneska jsme si připravili pro naše hosty a návštěvníky víc než 250 vín, a to v 18 otevřených sklepích. Co všechno vlastně na té cestě, kterou vlastně zákazníci projdou, tak co všechno na ní mohou zažít? Tak samozřejmě si ochutnají nejenom dobrá vína, ale i dobré pohoštění. Samozřejmě se můžou radovat z mužáckých sborů, které potkají napříč, které jdou z jednoho sklepa do druhého. Určitě si můžou povyprávět s vinařem o víně a určitě si užijí i večerní zábavu, ať už u cymbálové muziky, alebo diskotéce. Vzhledem k tomu, že sklepy navštěvuje zhruba 500 návštěvníků, mají návštěvníci jedinečnou příležitost promluvit s vinaři o výrobě vína. V Šardicích je na vinné cestě také zábava v podobě sborů, které nádherně doplňují atmosféru otevřených sklepů. Máme tady jeden mužácký a jeden ženský. Ženský je ze Šardice, jsou Voničky, a druhý je z Alchlebova. To jsou ti mužáci. Nebojím se vášho pána, že já budem žalována. Dám já mu hubienku, pokosím všecku jatelinku. Dám já mu hubienku, pokosím všecku jatelinku. Každý návštěvník opět obdržel jako vždy taštičku na krk, skleničku, tušku a mapku zúčastněných vinařství a jako bonus kupony na nákup vína. A navíc také moudrost nebo moto vinařů. Tak je to naše moto vinařství, které máme na našich stránkách a zní, že život je příliš krátký na to, abychom pili špatná vína. A myslím si, že právě u těch vín je vidět, jakým způsobem, obrovským pokrokem zaznamenala kvalita vín. A to nejenom v Šardicích, ale myslím si, že napříč celou Moravou. A tak se také s kamerou vydáváme na pouť za vínem po vinařstvích a každé má něco do sebe, každé je něčím výjimečné. Co je na vašem sklípku takové speciální? Tak on se hlavně snaží se vlastně držet jako v tom tradičním, jako co se týče výroby toho vína, že vlastně se to dělá jako úplně tím tradičním způsobem, že se vlastně jako to víno prostě přiveze a jako zpracovává se tradičním způsobem, že se do něj jako nic nepřidává, žádné jako umělé ingredience, jako takhle bych to asi nejlíp popsala. Je reprezentantem jako původní výroby a vlastně jako i se to snažíme stylizovat celé jako do té původní výroby. A ještě je docela zajímavé, že tady vlastně nahoře, jak je ten vinohrad, že vlastně to je vinohrad, který ještě pomalu, nevím, za císaře pána, že prostě jako je tam jako nasázený, jako různě, když nějaká hlava uschla, tak se vytahla a dala se tam druhá, jako vznikla tam jako specifická směs červených odrůd a dělá se z toho vlastně víno. Co se třeba lidé tak ptají, co se týká vína? Vína lidi spíš zajímají třeba nějaké speciální odrůdy. Třeba máme Kerner nebo Malvern, no, to jsou nové vlastně pivy odrůdy, takže potom lidi jako hodně jdou. No. A spíš teda teď je trend suších vín, se snaží jako. Spíš děvčata pijou teda sladší vína. Co byste si do budoucna přál pro vás, malé vinaře třeba, co máte rodina vinařství, co by bylo takové přání? Zdraví, že hlavně počasí, aby přálo, no a co víc si přát, no, aby všecko fungovalo prostě, no, a aby stát vlastně nám neházel klacky pod nohy, no. Nejenom malé malované sklípky, ale také zástupci mladé generace jsou přítomní na otevřených sklepech v Šardicích. A my tady máme Jakuba Foretníka, zástupce mladé generace, takže ve výrobě vína upřednostňujete třeba i nějaké nové trendy? No, nové trendy ne, spíš děláme pokusy. Pokusy, máme tady nějaký CBD, vinný nápoje, petnaty, prostě zkoušíme, hlavně pokusy, prostě vždycky vymyslet něco nového, aby jsme lidi zaujali a nalákali jich na další ročník. Mě by třeba zajímalo, jak se na to lidé tváří, jako je to pro nich zajímavé, nebo co na to říkají? Tak jsou dvě reakce, jo? Někomu to nechutná, někomu to chutná, takže asi tak. Nejen vína, ale také nabídka domácí gastronomie, která k tomu patří, byla bohatá a lidé za těmito zážitky jezdí i přes celou republiku. Někdy rozhoduje i náhoda. Odkud jste přijeli? Z Českého ráje, z Turnova.
Co vás přilákalo sem do Šardic na otevřené sklepy? Paradoxně Český rozhlas. Před 9 lety, kdy můj partner vyhrál vstupenky a od té doby sem jezdíme a vozíme sem svoje a naše přátelé. Co vás tady tak nejvíce baví? No určitě ta nabídka vín, zatím sem jezdíme každý rok a budeme jezdit i dále. Mají tady chodit vlastně nebo zpívat i mužácké sbory a ženské, těšíte se na ně? Určitě, určitě. Je to takový zpříjemnění, je to prostě tradice. Co říkáte třeba na místní gastronomii? No tak myslíte tady ve sklípkách, výborný paštiky, výborný škvarky, jo. Pomazánky. Úžasný. Opravdu, jo. Určitě přejte do Šardic, Šardice jsou jedinečné. Když nesadil, nesmíš ani vykopat. Nesmíš ani švarné dívča milovat. Hore, hajde, dědu, pozdravu.